prsty u sebe a já ti několikrát budu ukazovat balon. A ty ty prsty, ty ruce pořád budeš jen u sebe. Tak, to je. Jo. A zkus to vytáhnout víc. Tak, perfektně. Nohy víc od sebe. Víc nohy od sebe. Od sebe. Kluci, jakmile budete u balu, je to za sebou, budete stabilní, to je vždycky od sebe, jo? A šířku ramen, a pořád ty ruce spojené. Nedávejte od sebe. Pořád od sebe.